I láhev vylovená z řeky může mít svého džina. Kdo jste? Váš džin. Jsem vám k službám. A ten má jediný úkol. Se bavit těhle slečně. Učinit svého pána šťastným. Vy myslíte, že by to jako opravdu šlo? Okamžitě mi vraťte tu flašku. Hop, je tu Lidohop. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.